Nejprve si vybavte akční scénu z nějakého filmu. Pomalu si ji zrekapitulujte, zanalyzujte. Máte? Dobře. Pojďme se podívat na tuto scénu a zkuste si všimnout, co je na ní zvláštního. Hej, chrápeš. Nechrápu. Jo, chrápeš. Vždycky chrápal. Kde to jsme? Canterbury. Už tam budeme. Zná tady někdo nějaký hotel? Cože? Jillian myslí, byla trochu legrace. Pořád to máš rád odpoledne. Co jsi provedla? Přepadla vlak? Odpálila bombu? Nech ji na pokoji. Řekla jsi mi, že je slušný. Vždyť je opilej. Je slušný. Měla bys ho vidět dřív, když byl ještě aktivista. Ty jsi byla aktivistka, já se chtěl zapíchat. Jednou nás policajti přišli vyhodit z našeho skvotu a Teo je pozval na kafe k vyjednávání, jenže v tom kafi měli hozený ketamin. Ne, to kecám. No, nech toho, to nemyslíš vážně. Víš, z kolika jsem to zkoušela? Nech si to vědět. Rád to uslyšíš, z těch stovek si stovek? Ty pořád ten nejlepší. Do toho nejdu. Ale jdeš, ne, ale jdeš, nejdu, ale to auto se moc hejbe. Počkej, dobře. Ještě jednou. Jillian, to je nechutný. Dajte pozor. Pane bože, kruci. Jeď. Ne, to nesi, to nesi, to stihneme. Bože. Zasáhli! Zemi! Sakra, zasáhli! Ne, bože! Teo, dělej něco! Jak je na tom? Rozdě krvácí! Zatlačil mě na ránu! Prosím! Jillian! Prosím. To ne. Jillian. Ježíši Kriste. Jillian. Jsou to Voldové. Promiň. Jej dál. Zatraceně, sakra. Přidej. Vracej se. Já co se děje? Vracej se! Bože, nemůžeš sjet ze silnice! Pane bože! Dobře, pomalu! Nemůžu jim ujet, musím zastavit! Ne, připravte si masy! Zůstaňte ve vozidle! Jsme britští občani! Ruce na volant! Řekněte mi, co se stalo! Dobře, musím to hlásit! Hlásím! Co vyvádíš? Co to děláš? Nastup do auta! Proč jsi to udělal? Nastup sakra do auta! Pojď sem, rychle! Musíme pryč ze silnice! Dělej! Nastup! Prostě jeď! Jeď! Všimli jste si správně, celá scéna je bez střihu, na jeden záběr. Kamera je zde celou dobu z ruky a plyne scénou společně s akcí. Bez střihu vytváří scéna silný pocit autentičnosti, přítomnosti. Kamera je zde v pohybu a hledá stěžejní body akce. Pohyb kamery neustále drží pozornost diváka. Klasičtější hollywoodské trháky sází na konvenčnější způsoby a akci nasnímají z několika úhlů. Pojďme se podívat. Šup, šup, bum, bum. Zde je pohyb vytvořený střihem. Pomocí střihu se tak můžeme pohybovat po scéně z jednoho auta do druhého a sledovat různé reakce.
Ani jedna z metod není špatná, jen každá vyvolává jiné pocity a vyvolává odlišnou atmosféru. Zde tedy mluvíme o pohybu po scéně pomocí střihu. Pomocí střihu se můžeme pohybovat i rafinovaněji. Například tak, že podvědomí diváka nemusí střih zaregistrovat, přestože cítí, že scéna klade důraz na určitou emoci. Takzvaný střih po ose. Pohyb kamery, nebo v tomto případě spíše nepohyb, je další mechanikou filmového řemesla. Krásný příklad nám demonstruje režisér Wes Anderson v Grand Hotel Budapešť. Koukejte. Zdravíčko, pánové. Doklady, prosím. S radostí. Bohužel to zrovna není lichotivý portrét, kdysi jsem byl považován za krasavce. Co znamená to F? Fritz? Franz? Franz. Já to věděl. Tváří se podivně. To je cestovní vízum s pracovním statusem úrovně 3, drahý Franci, jede se mnou. Pojďte ven, prosím. Ne, počkejte chvíli, seď, Zero. Doklady má v pořádku, osobně jsem je ověřoval na úřadě práce a služeb. Nemůžete ho zatknout jen proto, že je to pitomej imigrant, ničím se neprovinil. Přestaňte, sakra! To je jedno, mesie Gustave, nechte je konat! A to bolí! Kamerový pohyb má celou řadu forem. Máme kameru z ruky, z takzvané sprchy, či obecněji z easy rigu, kolejí, vrtulníku, z jeřábu, nebo dnes i z dronu. Pohyb či nepohyb kamery pomáhá rozehrát funkční mizanscénu. Pomáhá také v návaznosti, plynulosti a soudržnosti akce nebo příběhu. I live for the simple things. Like how much this is gonna hurt. Yeah, right, little man. Zde pro přehlednost výčet pohybů. Jak zmáknem tu horu? Zpomalíme. Pohyb bývá ve filmu použit velmi často kombinací dvou nebo i všech třech základních druhů pohybu.